V Markvartovicích také zahájili adventní čas, a to jako již tradičně svým jarmarkem. Jarmark probíhá už letos 5. rokem a vlastně za jeho organizací stojí kulturní komise obce Markvartovic. Díky spolupráci všech místních spolků měla akce velmi dobrou organizaci. Tato tradice vznikla už v minulém století. Je to zvláštní, udržuje mi nadále. No jak vidíte, lidí přišlo hodně. Ani opravdu zimní teploty neodradily místní od účasti. Rodiče využili nabídky svařeného vína a různého občerstvení. O víno je velký zájem, chutná, protože lidé se chcou zahřát. Dal jsem si toho groka, nebo co to je, s rumem. Koupila jsem si formičky, nové opět, jinak je to pěkné, každý rok je to pěkné. Dolíváme průběžně, vlastně nalívá se tady svařené víno a vidíte, podle potřeby doslazujeme a dohříváme, aby se zahřáli. O té příležitosti bych chtěla poděkovat všem členům kulturní komise a tradičně, už nevím kterým rokem, opravdu je to už dlouho, možná 12 nebo 14 let, se u nás koná setkání s občany u vánočního stromu, kdy zastupitelé obce rozlévají punč a vlastně můžou komunikovat s občany a popřát jim hezké svátky a podobně. Pokud si někdo nevěděl rady s vánoční výzdobou, na jarmarku si jistě vybral. V připravených stáncích bylo k vidění vše, co se adventního času a Vánoc týká. Příchozí velmi zaujala možnost nechat si vyrobit vánoční baňku s vlastními jmény. Místní vánoční jarmark se těší velké oblibě a ne jinak tomu bylo i letos. Z Markvartovic Lenka Racko.